Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete odebrat účet z PlayStationu. Nejprve půjdeme do nastavení PlayStationu a v nastavení se jdeme níže a vybereme možnost nastavení přihlášení. V nastavení přihlášení se jdeme úplně na tu poslední možnost a rozbalíme si zpráva uživatelů. A zde klikneme na odstranit uživatele. Vybereme daného uživatele a smažeme ho. No a když ho smažeme, tak se nám odebere z našeho PlayStationu.